Marco Brechbiel. Tak teď už jsou to opravdu vteřiny před startem, kdy vidíme, jak závodníci se soustředí a očekávají ten starterův povel. V 5. a 6. dráze zeměpisní sousedí z jižní polokoule Austrálie a Nový Zéland. A finále 4 s kormidelníkem, finále A bylo právě v tuto chvíli odstartováno. Skvěle si tam vedou Italové i Švýcaři. Tohle jsou Australané ve složení Angus Moore, Matthew Cochrane, David Watts, Thomas Amis a kormidelník Jack Alp. Italové mají v posádce 2 17leté chlapce, Tenáliu a Tabaka, a 2 18leté Acheru a Rockyho. No, tady ještě jednou vidíme zpomalený start. Je to vlastně poměrně důležitá část toho závodu, kdy si ta posádka může vytvořit hned na začátku určitý náskok a potom kontrolovat to pole za sebou. A zdálo se, že ten první záběr, ten startovní odraz vyšel skvěle právě Italům, kteří se odpíchli do lehkého náskoku hned v těch prvních vteřinách. Teď možná slovo má znovu reportérka přímého přenosu Zuzana Kalátová. Já mám vedle sebe Libora Kubrichta a také Kristýnu Pospíšilovou, takže téma je na snadě. Dámo a pane, pojďme se bavit o ženské osmě, protože Libor Kubricht o tom to vlastně může mluvit jako ten nejvíc zodpovědný muž. Takže Libore, jak to vidíte zatím vy s tím českým vestováním a s ženskou juniorskou osmou, protože ta tady zazářila? Je to tak, nám naštěstí všechno vyšlo, vyhýbaly se nám zranění a nemoci v přípravě. A i když ty začátky nebyly úplně jednoduchý, protože jsme byli outsideri celé výpravy a začínali jsme téměř od nuly, ale těma tréninkama jsme se dostávali pořád výš a výš, ale v těch závodech nám tady klaplo úplně všechno a všechno se povedlo na jedničku. Může o tom také mluvit Kristýna. Kristýnko, pro vás je to hodně zajímavý závod. My jsme se tady bavili před chvilkou ještě mimo záběry kamer o tom, že jste sem vlastně přijeli v té roli ne zrovna favoritu a nakonec jste skončili hodně blízko těm vysněným medailovým pozicím. Takže jaké to bylo z pohledu závodnice celý ten šampionát? No, byla to pro nás určitě výzva, jako neměli jsme právě co ztratit, takže jsme do toho mohli dát úplně všechno a trénink o tréninku jsme se zlepšovali a pak jsme to tady mohli uplatnit a porovnat se se světovou špičkou, což pro nás myslím, že byla velká zkušenost a jako náš první velký závod. Hned první závod a hned takhle zajímavé umístění. Já si myslím, že to je velikánská motivace do dalšího činění. Určitě, tak myslím, že polovina vlastně z nás už jde do žen, takže by některý budou pokračovat v tom a uvidíme, jestli se nám to povede třeba se zase dostat do nějaký posádky do 23, no. Vy konkrétně kombinujete osmy a navíc ještě skifařské závody. Jak to jde dohromady? Už si tak říkáte, která z těch disciplín by jednou mohla být ta hlavní, nebo ještě o tom nepřemýšlíte? No, tak já jsem spíš ta skifařka, ale teďko s tím nepárovým veslem jsem vlastně získala víc zkušeností, takže uvidím, jestli se náhodou třeba nedám na bydlařskou svoji kariéru. Libore, jak jste vy zatím spokojen s tím, jak ta posádka šlape a jak funguje? Tak já musím říct, že je škoda, že už je konec, protože kdyby jsme na to měli trošku víc času, tak jsme udělali ještě větší kus práce a mohli jsme možná mít i medaily. Nicméně je škoda, že tato posádka končí, protože většina z holek už byly posledním rokem juniorky a přechází do žen. Nicméně myslím si, že v tuhle chvíli mají nad čem stavět jak následující ženy, anebo juniorky, co zůstávají v kategorii a budou moct příští rok využít tyto cenné zkušenosti a poperou se o další finále. A rodí se nám teď už nějaká nová osma v té juniorské kategorii? Uvidíme. Příští rok je šampionát v Anglii, kam asi nebudou moct jet úplně všichni a ta výprava bude o dost tenčí. Samozřejmě, když se podaří složit 8 veslici, která bude mít na finále, tak by měla jet.
My jsme se tady ještě navíc bavili o tom, že vám trošičku hlas vypovídá službu. Čím to? Tak samozřejmě závodnice jezdí v dráze číslo 1 až 6, my jsme schytali 1 a my jako trenéři můžeme jezdit na kolech po kose, která je na druhé straně, takže i když jsem věděl, že nás neuslyší, tak jsem řval z plných plic a trošku to odnesl hlasivky. Tak já vám oběma moc děkuji za postřehy a držím palce do dalších závodů. Juniorské 4 s kormidelníkem se mezi tím přesunuli do závěrečné 500. Vidíte, že docela slušný náskok si vytvořili ve 4. dráze jedoucí Švýcaři, kteří vedou tohle finále před Itálií, takže se naplňují ty předpoklady o favorizované 3. a 4. dráze. 3. místo průběžně drželi na mezičasu na 15 metrech v 5. dráze startující Australané. My musíme doplnit, že v této finálové jízdě neobhajují svůj loňský titul Němci. Němci, ano, kteří vlastně získali tituly v roce 2008 a bronz v roce 2007, takže německý veslařský svaz v této disciplíně mívá vždycky své zastoupení. A je to rarita, že Němci nejsou ve finále. Je to rarita, skončili vlastně těsně za postupem. Tohle už je posledních zhruba 150 metrů do cíle. Kdo zatím vede? Švýcaři před Italii. Já myslím, že už je to, co se týče zlaté medaile, skoro rozhodnuto, ale veliký souboj je právě o tu stříbrnou medaili mezi Italama a Australanama. Podívejte se, 5. dráha Austrálie, 3. dráha Itálie, 1. Švýcarsko, to je jasné, ale kdo bude druhý? Itálie nebo Austrálie? Je to záležitost posledního záběru. Vypadalo to na Itálii. Vypadá to, že to poslední tempo vyšlo Italům a Italové jsou stříbrní. Takže 4. místo v 1. dráze. Ukrajinská 4. 5. místo reprezentanti Spojených států v dráze číslo 2 a poslední 6. příčka patří lodi z Nového Zélandu. Juniorští mistři světa Švýcaři a jejich loď Luis Margot, Markus Kessler, Alex Bliss, Augustin Mailfer a kormidelník Marco Brechbiel. Na druhém místě tedy nakonec Italové Nicola Stenalia, Davide Tobacco, Mauro Acera, Massimiliano Rocchi a kormidelník Pietro Tassan. A třetí skončili Australané Angus Moore, Matthew Cochrane, David Watts, Thomas Amis a Jack Alp. Tohle jsou noví juniorští mistři světa. Švýcaři střídají na trůnu juniorských světových šampionů v kategorii 4 s kormidelníkem Německo. Vlastně medailové pozice z loňského juniorského šampionátu udrželi jak Australané, tak Itálie, jenom si to pořadí prohodili. Už jsme ale hovořili o tom, že z těch lodí z Loňska tam moc zkušených závodníků nebylo. Pouze Australané mají Anguse Moora a Thomase Amise. Tito dva brali loni na světovém šampionátu juniorů 2. místo na 4 s kormidelníkem. Jinak italská loď byla z Brusunova a Australané taky měli většinu posádky čerstvou.